Tak já vás zdravím u dalšího Darkest Dungeon s Community Modpackem, ale tentokrát mám pro vás nový mod, je to Town Defense, obrana města. Vůbec nevím, co si pod tím představit, nevím, jak to vypadá, vybral jsem tady derebačku. Dá jméno. Jara, aby se to nepletlo, Fitona, Sebemrskače, Vesnu, což je Šaštice, a tady taky zjednoduším jméno, Lasix. Lasix bude léčitel, okultista, a jdeme na ten první dungeon, tak je to hnedka dlouhá, tak bude to asi velice náročná cesta. Tady nám docházejí vše, co je třeba. Třebujeme tady pochodně to, čím si budeme svítit, že? A klíče, tak. Pěkný, to asi nemůžeme vzít. Buff pro hrdinu. Tower defense. Jdeme na to. Uj. To mi připomíná ten úkol s tím volkovem. Ale uvidíme, jak to pochrastí. Tak je to tady pořádně velká oblast a naskočil nám parádní scouting. Copak. Ježiškriste. To jsou nepřátelé, jak mají být. Oj. A pojďme. Tu bábušku, jagušku. To se prostě nelíbí. Tak. Ale. Škoda skrvácet. Holky, vás musím. Za 17. Bylo pěkné. A ta padla tady do zadních řad. Podívejme. Za 7. Ale ona má ochranu. Nám to hodilo ty houbičky, takže nemůžeme nic dělat. Tak to velice neradí. Tebe škrábnem, tak. A už to krvácí, tak. O! Tak. Tady toho houbáka, to se zlikvidujeme. Uj, tady to jsou drtivé útoky, to teda. Pěkně je nahodil. Obě, tak. Mortality clarified in a single strike. Tak za 9. To není tak zlý. Tak. My jsme se zbavili, tak
consumed by the spores she spawned. To by zahrajem. Ne, ty, žádný hex. Označení, žádné, tak. Ojí, to krvácí nepříjemný. Tak za 6. Na Flagellant. Koukejme na to. To mě těšilo, tak. Ježiš, nějaký jedovatý dech. To polečíme ještě tak. Se tvrdí nepřátelé, tak to teda. Prázdná místnost, tak se vrátíme. Co pak o to? 90% pokojů, tak. Co pak? Tak nic. Pozor, past. Skvělé. To neber. Ty tele. Oj, dva psi. Ty nás porafaj, to je jasné. Nemoce, krvácení. Oj, jsme se netrefili. Za 12. Ježíš Kriste. Za 6, tak to taky nebylo nic moc. To. Pojďme na něj tak. A už je po jenom psovi. Takže zabrnkáme, dáme ti debuff. No jí, tam on dá kritik za 8. Za 10 okultista. To se musí léčit. Ježiš Kriste. Těšilo mě, tak za 15. Ještě mu ještě dá šašku. No šaščice to je. Tak vida, za 0, tak skvěle teda, to je léčení, tomu říkám. Pravdu léčení, tak. Zahrajeme na cestu.
stovku tady necháme být. Se to vůbec nějak nezajímá, tak trošku dojíme. Jdeme na to. Krista. Kam na to? Hoděj. Tak pěkně. Rozkrváce tu bandu. Spon debuff. Za 11. Za 6. Jeho backhandy. Ken forehand. Uj. Označám. Sebemrskače. Tak. Vybažení kopím, to se vypácí. To. Sobě za 4, tak tomu říkám, to je kritik jako blázen. Konečně, tak tady si podáme tu babku. Tak to vzala rychle, tak přidáme krvácení tady. Na sobě si dej za 10. Za 5, tak to nebylo moc. A stačilo to na zabití. Pěkná cetka, tak. Místností vážení přátelé. Co tady ukazuješ jako? Nějaký poklady, ale není. 700 páď, jo, my to nemáme kam dát. Boha Kriste jeho. Jsme tak bohatý, že to až vyhazujeme. Mám prázdnou místnost, tak, takže tady tam nahodím kemp. No, komu to přidá, někomu ubere. Ochu zlatý, je to všechno. Cesta velice dlouhá ještě. A ještě hodně zajímavá. Jdeme na to. Tady nás něco zdraví, tak... Happening. No, tohle to je grupička jako docela všeho chuť. Tak. To pavouka, proti ní jsme se zbavili ještě tohohle pavouka zlikvidovat. To. Ten není vůbec hezký. To. Takhle na tebe. Zpátky do jámy. Ano, vy jste borci, to. Dejte si garde. Za 12. A nekrvácí. Nevadí.
už krvácí, tak ještě ji přidáme. A tohle už měla rezistenci, tak nevadí. Kritik za 14. Pojď do ní, za 5. Podívejme, ještě to nepadlo. No to flagranta rozstřískejte. Jo, by se začal klidně i sám, ale... Za 2, tak ten krváce nebude, žádnou krev nemá, tak... A zaléčíme za 20, tak to má být. On ti hned zas ubere 5, no to. To je prostě. Tak vyrážíme dál. Tady nahoru. Opatu, tady ten nepořádek uklidit. No. Šáhni tam, každá pochodeň se teďka bude hodit, zrovna připálíme. Máme vůbec ponětí, kam jdeme, tak prázdná místnost naštěstí, tak se vrátíme. Tady to budou těžký boje to. A ještě teďka nám ubývá jídlo. Docela rychle, tak. Tam jukni nějaký obrazy, to bohužel nám nevejde ani. Dobře ty, tak mrkneme ještě sem. To jídlo dojde. Jídlo dojde, vážení, to nebude sranda. Nebudeme moc kempit. Budeme kempit. Scouting, no. My se vracíme. Musí svítit pořádně. Tady to ubejvá. Uj, past. Nepříjemná věc. Peníze, tyjo, peníze. Peníze jsou dobrý, když je kam dávat. Nebo do čeho, že jo? Tak, podívejme. Tady bude snětí, tady. Se to bude sněťovat tady jako blázen, tak. A hnedka rozkrvácet. Tyhle ty ďáblíky. Všechny rovnou. Takhle na ně. Označí nám teďka sebemrskače a ty mu, vy mu dáte, no. Tak ještě jednou označ. Odejď. On je málo označený. Útok na označenýho. Jak jinak. Počkej, on vám dá. Tak za 4, no. To nebylo moc, ale tady přidáme, tak. A ochu, tebe máme taky dost. A tady se bude léčit. Tak jenom za 6, ale... Tak. Zůstaje nám tady sněťové huby a už to jede. A už to jede. A ještě jednou, tak. Oba. Za 2. To nebylo moc. Vypolečíme sebemrskače. Musím zaútočit tady na to tu zadní. Tak, výborně.
horrors. Brought low and driven into the mud. Máme něco proti sněti? Nemáme už nic, no. To je skvělý, tak. Skvěle. No, jdeme dál. Tak, další nepořádek, ale i použiju jeden fáč, přece jenom. Pojď. Jídlo tam, jídlo, jídlo. Ne, takovou blbou nemoc. Tak prázdná místnost, tak. Tak nás hra drobně šetří, ale pozor, došlo jídlo. Že při nejbližší příležitosti vyhazuju to dřevo. Prázdná místnost, tak se vracíme. Tak dřevo radši vyhodím už rovnou. Někam dávat ty věci. Pojďme, pojďme. Bando jedna. Ještě to s váma nevypadá ani tak zlé. Wealth beyond measure. Jisto jídlo bych potřeboval, jídlo, jo? Pasem přehlíd, no. Teď tady dobytky. Překážka, tady samá bitva, tak teď nám to. Teď nám to Darkest Dungeon spočítá. I s úrokama, tak. Nevím, co tam bude, ale... Asi nic moc, tak přisvítím, tady mám i lahovičky, tak... Přidáme tady, a si nasadíš krvácení, tak... A ty tě označej zrovna. Takže ti přidáme, a za dva, safra to je. To je víc než špatný. Ty zmasakrujou. Ty úplně zmasakrujou. Za 13. Jako. No, umí zabrat. Uj, ale ty daj. Tady budu muset zabíjet. Potřebuji okultistu na léčení. Po třech, tak to nebylo moc. Okultisto, zaber, chlape. Tohle chceme. To vůbec. No, jistě je označená, že jo, tak... Už na tom mizerně, no. Uf, vedle! To tě bude stákej hákulka. Nemůžu léčit. Ničím. Zapte to všechno. Chlape, pojď, za 6, tak mím to asi nešlo. Poslední obvaz tady, no jistě to. Ty nešetřej. Označ tady sebemrskače, no. Dobře. No, ta už se netrefí ani, to je. Už skoro hotová. S tebou pryč. Na tobě teďka to visí, chlape. To za nula. Ježiš Kriste. Ten jí zabil.
Ten jí zabil. Tak za tři, tak. Můžeš nic? Tak já tě posunu, počkej, já tě jenom můžu posunout dopředu. Teď bych potřeboval tady. Je, jsem dal tu druhou možnost. Jo, to byla blbost. Zade se. Výborně. Aspoň něco. Vidíš to, vidíš to, jo. Takhle se to má dělat. Debuffnout ho řádně. Kritik za pět. To bylo slabší. Dojdi do toho šaš... Do tí šaštice. Ten má nejmín všeho. Má žádný stres skoro. Tak podívejme se. No. S Bohem. S Bohem a amen. Tak si vás přerovnám. Když tady to je, bude boj na boji. Oj. Ale to monstrum. Ne, on má pravdu tomu rezistenci, no. Tak napij se vody. Pojď do něj za pět, no, tak to pro tohle lotra to je slabota, tak označíme cíl. Tak, pěkně šašek. Ještě ti přidáme tady život, tak 6, dobře. Pojďme na něj. Vynecháš a on tady bude bušit do země, no. To je ono. Další dobav mu dá, tak. Tentokrát tady. Dáme ty. Další bušení, tak. Po šestí. Za nula. No ještě, že má takovou rezistenci. Za pět. Ještě jedno bušení. To bylo takový slabší, ale vy už jste zrychlotovaný dost. Tak. Nic. Tak. Nic. Polečíme šaščici tadyhle, tak. Jdem do tebe. Zbylo málo života. Jo, naštěstí dobře. Tak. Monstrum padlo. Monstrum padlo, tak. Jdem dál. Tady bačůžek, tak
pěkný tamhle. Dostali jsme obvaz, tak dobře. Jdeme do dalšího boje. Ojojojoj. To ty smrtky tady vzadu. Ty jsou nepříjemný. Tušiš ještě. Takovýhle výkon oni mají. Pořezat. Ochu. Flaštičku. A pojď na ně. Tak. Do nich. Tok do zadní pozice. Skvěle. Pochopitelně a to přidá stres. Jak jinak? Tak dobře. A fiton. Fik. A už máte nějaký Rapturus. Will fall to the tempest's winds. Tak jdeme na to. Tebe se zbavíme. Určitě to. Ne, my můžeme jenom takhle. Škoda. Za 10. To není špatný to. Tak, výborně. Výborně. A hned do dalšího boje. Tak. Před posledním pochodem. Ježiš Kriste, zbytek ty posádky. Tak. Či se nám vůbec nelíbí. Tak. A tohle bylo perfektní teda. To byla rána. Tak pojď. Naklepni tady toho. Strejdu s housličkama, tak. Podívejme, on ti bude hrát. Tak za 6 mu tady taky dáme. A ještě mu tady něco snížíme, dáme mu debuff. Tak. Pan Kotvička nechce nic. Ty nechceš, ty sígře jeden, tak my se polečíme. Takhle na tebe. Rezistenci máš. Podívejme. A pojďme do něj za 8. To byla docela rána. Pan Kotvička za 7. Co tam pasuje? Tak pasuj. Tak za 7. On nám ještě bude hrát. Kluk jeden. Pane Kotvičku, tady pošleme někam. Tak výborně. Tak tohle šašek. Tohle umí jedině se šašek. Takhle se krásně vyhnout ráně. Výborně, ještě jídlo padlo, ale znáte to, jo? S jídlem se musí pomalu. Pak tady na nás čeká. Pozor, přicházíme k dalšímu boji, tak odpálím obě, tak ještě se přeto přemístit. To jsme stihli. Těšíš tady nový nepřátelé. Kamarádi drazí. Tak tady toho vajkonoše. Trochu strestáme, tak. Rezistence, tak ty nám bude tady mrskat tím ocasem, to víme, co to dělá. Ty budeš buffovat, tak podívejme, oj, to kopí. Asi kopí osudu. Juj, ten je krutej. Ten je k nám krutej. No my k němu teda taky to. S ním dlouho párat nebudeme. Tak výborně. Teď vy to umíte.
Nedejte se, tak? Ukaž jim tady. Oh, škoda. Pozor, on tě jaký flákne tím ocasem. Tak. Co pak teďka? Tak, je tady fearful. Fear and frailty finally claim their due. Jdeme na to, tak. A už jeden padl. Výborně. Nějaký posílení, tak. To je nic, no, to vynechává. Volka jedna, tak. Kopa, tady to prasáka pořádně rozkrvácí. To bude chtít. To je jasný. To udrápí, tak. Bude tvrdý zásah. Paranoia. Skvělé. Výborně. Ha. Ještě rozkrváce. Tak. Tady šaštice, tak. To je opatrně, hoši. Tak doufám, že se tady bude už brzo. Brzo aj umírat. Tu máš ty. Nezná bohu. Jdeme, nebojte se. Jdeme do nich. Zase ty drápy, zase ty drápy. Nám tady pasuje. Volka jedna, divošská. Tak můžeme do sebemrskače, tak. Nebo ona přijde odvetá, přijde. No, ještě ty drápy. No, stresu máte, jak. Pravdu, jako v frontě na slevy teda. Podívejme. Jdi do něj. Má rezistenci jako blbec. A k tebe zabijem. Nepříjemný protivník. Jak je zlikvidírujem? Ty tam šáhni. Dvě lopaty. No skvěle. Tady bychom to mohli proběhnout, no. Stovečka ke stovečce a máte malounka. Jak říká jeden český mafián, Mio. Mio. Tak ne, tady je to všechno vybrané. My nemáme pochodně. Ojojoj, Krista, Boha. Pochodně nejsou, tady to. Necháme ještě být a jdeme na poslední boj. Doufám, že nám to vydá, protože tam je víc bojů, tak by nás mohli pěkně rozsekat. Jídlo chybí, jojojoj. Tady to může být naše smrt. Oh, vypadá to víc než zle. Více než zle, ale. Ne, ty nechceš léčit. Tak se polečte oba. Ne, chci stres, tady šílenost. Hard attack. Podívejme. Jestli budeme stahovat laple ještě. Ne.
is no place for the weak or the foolhardy. A hand's breadth from becoming unwound. Tak podívejme, jak to dopadlo. Takhle brutálně. Uši zlatý. Kam my půjdeme? Se budeme vracet, my to tady ještě odskáčem. Tady ještě odskáčem úplně. Já chci tady do té tajné místnosti a... Mechanical hazards possessed by evil intent. On to vydrží ještě, on to vydrží. Tak podívejme. Tady na to klepneme. Dáme klíček. V tajné místnosti je docela kulové, tak se vrátíme. Tak jedna ztráta, jajajaj. To bolelo. Jedna ztráta, chudák Jara. Tak tady vám to něco dalo, nějakou nadílku, ale se pěkně zraubovaný, tak. Pěkně drsný. Ušání. Máme tady ptáka jekotu. Ještě tu máme tohleto, no. Ptáka jekotu. Tak já se s váma loučím. Děkuju vám za pozornost. Díky moc za shlédnutí. Tak první dungeon Tower Defense je za náma. Skončilo to, že jsme přišli v jednu postavičku, tady ty darebačky, ale bylo to takový seznámení, není to tam žádná legrace, tak to chodí, je to Darkest Dungeon. A vy se mějte fajnově. Naschle a díky.